My ve středisku humanitární a rozvojové spolupráce Diakonie jsme se rozhodli připojit k výzvě Voda pomáhá Diakonie Západ, protože dobře víme, jak je voda důležitá. Někdy je trochu moc a proto pomáháme tady v Čechách při povodních, ale někdy se setkáváme s tím, že jí může být i málo, třeba v Zambii nebo v Etiopii, kde lidi učíme, jak zavlažovat. No a protože víme z vlastních zkušeností, že bez vody to nejde, tak chceme podpořit i tady české projekty. A jak vidíte, tady máme kasičku, kam každý z nás hodil nebo hodí, poté co dopijeme 30 korun na podporu projektu Diakonie Západ pro lidi s mentálním postižením. Tak na zdraví! Na zdraví! Voda je živé, co mosty chce vzít, a pokrátí list a nechá se pít. Voda je živé, co mosty chce vzít, a pokrátí list. Živá mlha je vzdálený mrak, bělavý šál, ošálý zrak, údolí schová v náručí své, nevěsta tichá bere si zem. Poklady v pozemí neznají čas, ticho a klid, někdo tu zhas. Jezero.